Dvě výhry a teď bude následovat prohra. Jak tak koukám sem. Aspoň je to bílej, no. Ježiš, už vidím podle obrázku, co se stane. On mě pojzne tím hnusným pojznem. Mě to bude zabíjet za každou vyloženou kartu. To se mi nebude líbit. Dvě many. Ani nezačínám, tak to už je jistá smrt. Už je tam připravený, ještě má útok nula, ale za chvíli to začne. Ježíš, druhej. Onem rychle nějaký štíty. Já mám štít. Ale nemám na něj manu. Musím něco zahodit. Já mám léčítko. Já se z toho pojznu vyléčím jednou. Tak to je ještě šance. Teď to nezmrvit. Takže tohle to bych mohl zahodit. Healovat. Já zhodím tenhle heal. Už je to tady, už je to tady. Já furt nemám na štít. Zahodí mi tenhle druhý heal. Tak, no, pěkný, jasně. Ale já se nebojím. Musím vyložit manu. A jdu dál. Potřebuju vyložit štít. Jo, tak. Hele, žrací příšerka. Takže vyložím štít. Teďka bych to nezmrvil. A hned potom se vyléčím. Neměl bych si nechat užrat víc. To ještě přežiju chvíli. Asi jo, asi ještě přežiju. Ty budu muset něco zahodit. Tady to lízání asi zahodím, že jo? Teda kopírování. Když já všechno potřebuju, než vydělám dost man, tak mi přijde další. Jo, takže teď už je na čase. Teď už je na čase vyložit štít a healnout se. Vyložím štít. Healnu se. Jasně, že sebe. Tak. Tím pádem jsem se jakž tak zachránil. Ještě mám dva štíty. To je 3, 6, 9 kol. Budu žít. 100%. Jestli on nemá nějaký podlej plán. Mám pandemonium, to hodím. Ale teď to nehodím. Počkám, kdyby tam ještě něco vyložil. A budu mít víc man. A když mám víc man, tak pandemonium dělá větší škody. Takže já vyložím asi žroutisko. A on mi ho vrátí do ruky. Touhle zbraní. To ne, to nechci. Co já potřebuju? Já potřebuju něco z mýho balíku, co mě zachrání. Jo, třeba ho pojznout. Takže já nesmím mu dovolit, aby mi něco vracel do ruky a tím mě zdržoval. Takže já ho nevyložím žroutisku. Dobrý, takže jdu dál. Úplně nejlepší by bylo použít proti němu tu jeho zbraň. Že to bych musel zničit ten vraceč, sakra. Tak já se asi healnu, no. To je jediné, co tak můžu použít. Ještě tady ten druhý heal. Použiju tenhle. Tam ten se mi zatím nabustí, tenhle ten. Tak, teďka budu se vyložit štít. Kdybych na to zapomněl, to by byla smrt. Musím vyložit štít. První, co udělám, vyložím štít. Tak. To manu. To není dobré, sakra. Potřebuji ten poison můj nebo něco.
Začínám se bát. Nebo potřebuji to ukrást, zničit, abych mohl vyložit něco, nějakou příšeru, žrouťáka. Ne, mně přijde mana. Fakt, super. No nic, musím pořád čekat. Zase musím vyložit štít. Co on tady dělá? 13.15, 16.18, se zbláznil. Už má všechny tyhle ty hnusy naboostovaný, tak si tady boostí tohle. No. Mana. Už to zase začíná. Tak vyložím štít. Poslední. Ještě by mohl přejít jeden, ale tomu už nevěřím. Ech jo. Už se bojím, už se bojím. Něco dobrýho, ať mi přijde. Ne mana. Něco dobrýho. Super. To bych radši tu manu teda. Enchant. To vůbec nepotřebuji. Takže dál, no. Smrt se blíží. Jasně, jich tam máš málo. No, aspoň něco, kradení. Takže ukradnu mu tohle. Můžu vyložit... No, má 16 tědlech žlutých mám. Má určitě víc tědlech zbraní. No, to je jedno. Vyložím si žroutisko. To mi moc nepomůže, ale jako začátek dobrý. A co pak? Pak asi nic. Ježišmarja. Nic horšího se stát nemohlo. Než mi ho vrátit do ruky a teď jsem si mohl líznout něco. Sice nevím co, třeba štít, který by mě pomohl. No. A teď si líznu z žrouťáka svýho zase. A samozřejmě si tam dal novou zbraň, úplně tu samou. Ach jo, to není dobrý. Takže musím udělat něco zlého. Musím si vyložit aspoň tenhle ten štít. Potom musím hodit pandemonium. Možná mu někdo chcípne. A mně se tady zvýšejí štíty. Což doufám, že někdo chcípne. Jeden. A ještě nechcíp, on se mu vrátil do ruky, ne? Nebo co? Že mi to nepřidalo? No nic. Dobře, dobře. Teďka... 7 útoků přežiju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden mu ještě vrátím do ruky. Takže jedno kolo by to mělo být dobrý. Vrátím mu tady toho šilinýho nabůstňáka. Tak. Žroutisko nevyložím, protože by mi ho zase vrátil do ruky. A teď zjistím, co by mi přišlo za kartu, kdyby mi nepřišel tenhle ten vrácený. Co by mi přišlo? Mana. Tak to by nic nezměnilo. No a teď jsem skončil. Teď jsem skončil, protože vyložím štítek. Tím si zmenším damage, což mi vůbec nepomůže. Vrátím mu do ruky. Asi jednoho z těch pojzňáků. Enchantovat si nemusím nic, healovat se nemusím, tohle nemůžu vyložit, bych ho měl hned zpátky, no, takže to je celý. No. Vypadá to bledě, to je škody, to je škody. Co to je? Nula. To je taky špatný, to už jsem pojznutej, sakra. Teď za každou vyloženou kartu mi to užere. Nebo teda mi to přidá poison.
A co já tady můžu dělat? Nic, akorát můžu mu něco vrátit do ruky, to jo, to je dobrý. Takže zase nějakýho pojízdňáka, který ho si tady nabůstil. Třeba tohohle. A jdu dál, no. Ještě žiju, ale nevidím šance na výhru. To jsem měl mít dřív, tady ten zelený štít. Takže, vrátím mu do ruky dalšího pojízdňáka. Tohle, 3-4. Tak, co dál? Teď se musím asi healnout. To mi přidá poison, protože použiju kartu. Takže já se healnu do maxima. Potom asi bych měl použít tenhle štít, protože redukuje útok úplně stejně o jedničku jako tenhle. Ale navíc je poisoné. Ne všechny, ale nějaký. No. Jenže jejich smrti se asi stejně nedožiju. No nic, tak jdem dál. Oni by mu mohli dojít karty, protože on hlíže jak zběsilej. Ale já mezi tím chcípnu. Sakra, to je škody. On přestane používat tady to lízání karet, když už má málo. No, něco mu můžu vrátit do ruky, ale co? Tady to. Tohle to. Tohle mi dá větší damage, tady to mi přidá poison. To já mu vrátím tohle asi. Samozřejmě jsem si líznul nějakou kravinu. Sedm, to mi nepomůže, nepomůže. Musíme jít dál. Jo, jdem dál. To je asi poslední nebo předposlední kolo pro mě. Fakt dobrý karty mi chodí, fakt takový potřebuju. Teď mi nezbývá nic jiného, než se takhle draze dílnout. Šoupnout tam. Kolik mě to ochrání? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 damage. A kdybych tam dal tohle, tak to mě ochrání před 7 příšerama. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je lepší, takže já tam dám tohle. A něco mu vrátím do ruky. Co bych mu vrátil do ruky? Asi nic. Tohle nemá pojznutý. Jo, tomu vrátím do ruky. Si stejně lízne jenom. Kdybych mu to nevrátil do ruky, tak by měl 4 potom. Že tak dlouho stejně nepřežiju. Musím mu to vrátit do ruky takhle. Uvidíme, co se stane. Asi líznu zase manu, kterou potřebuju, nebo jinou blbost. On si je vrací sám sobě ještě. Že na karty nechcípne vůbec, ani kdyby náhodou se stal zázrak, já to přežil nějakou chvíli. To říká mana. Zákon schválnosti tohleto. No, takže nazdar, už ho můžu hezky vyložit. Tohle si ještě enchantnout a skončit. Ale tohle šlo vyhrát, kdyby mi chodily nějak normálně karty. Já mu dám i palec nahoru.